samozřejmě doma v této hloupé situaci, kdy nemůžeme cvičit venku nebo někde na sportovištích, tak jsem si pro vás s Českým svazem pozemního hokeje připravil sérii cvičení, tak aby jsme tohle období nějakým způsobem překonali. Vlastně jsme se ještě vrátili potom, až se všechno uklidní, ve větší kondici. Budu rád, když podle mých videí budete cvičit, budu rád, když mi napíšete vaše názory do komentářů a klidně e-mailem, SMS-kou, co byste vylepšili, anebo jestli tam máte třeba nějaké vaše varianty těch všech cviků. Každý úterý a čtvrtek přijde jedno nový video, možná výzva a možná přijdou nějaké soutěže, nějaké věcní ceny, dárky. Mějte se fajn, mějte se úplně nejlíp. Čau.